Já jsem ti to říkal. Kurva, dávaj na tu nohu pozor, kamaráde můj. Nejvěrnější, vole. To. No, koleno, ne? Kříža? Ty ho však nic neděláš, čeho tě bolá záda. Já také učím, neboj se. No, ty nemáš čeho končit. Čas tam nedostal, že? Oh,
Mějte nám, že jo, dobré. Na zdraví, gazdo. Daj za dívčan.